doma, viď? Nejsem, ale dorazím tak za hodinu. Takhle dlouho nemůžu čekat. Já bych tě normálně neotravovala, vím, že toho musíš mít po celém dní s dětma plný zuby. Ne, mě děti neunaví, já si to s nima užívám. Mě unavují spíš jiný lidi. Aha, tak to mě mrzí. Každopádně, potřebuji od tebe fakt něco mega důležitýho. Mám tady jedny šaty a potřebovala bych z nich udělat něco neodolatelně sexy. Jo, vážně. Chtěla bych Petra svíst. Myslím, že když spolu skončíme v posteli, tak by se to mohlo rozvinout někam dál. Ale já myslím, že tyhle detaily asi nechci slyšet. Proč? Ty snad s Petrem něco? Ne, v tom není nic jiného, než to, že on je můj zaměstnavatel a já logicky nechci slyšet nic o jeho milostném životě. Ale taky jsi moje kamarádka a já to nemám komu jinému říct. Vážně? No, tak to jsem fakt ráda. No, já taky. Tak co s těma šatama? Zvládneš to? Můžu tě tady nechat? No, nic jiného mi nezbývá. Děkuju.